Hele, tak dlouho jsme neměli nic pod sněhem. Máme tady zapadanou Porsche Panameru, pěknou. Přijelo to na odtahu a sice neřadí nám převodovka. Nebo lépe řečeno řadí, ale řadí jenom jednotku a zpátečku. Stalo se to potom, co to auto asi rok stálo. A nějaký data se zapomnělo. I když zapomnělo data, který zapomenout nemá, jako kódování a takovýhle, takže to tam hlásilo nějakou chybu, DPFko, chybu na převodovce kódování. Takže to se mi všechno podařilo úspěšně vyřešit a jednotky jsou bez závad. Akorát, jak už to tak někdy bývá, tak auto žádnou závadu nehlásí, akorát neřadí. Adaptaci převodovky nejde udělat, hlásí to ještě nějakou chybu softwaru, takže budeme hold zkusit jednotku přeflešovat. A připravíme se na to, že to snad budeme schopný zprovoznit a vometem to od sněhu. A že to pojede, jinak je to na letňáčkách, což tomhle počasí nic moc. 4 litr naftovej biturbo, takže nějaký výkon to má. A řeknu vám, lidi Porsche, jako lidi od Porsche mě asi sežerovala ta PDKčka, to je převodovka, který stojí úplně za pytel. Prostě zajíždět sem někde nějak šikmo na bok do kopečka, jako to je, jak když jste v manuálu se sportovní spojkou keramickou a ještě jste 2 dny po autoškole, jo, ale tak věřím, že se na to dá zvyknout. Ale pro boha, proč, když si můžete koupit Tiptronic? Jako chápu, že na okruhu to bude asi rychlejší, ale já nevím, hnát tady ten 2-tunový kolos na okruh stejně asi podle mě nikdo nebude, no. Nechám to teda na vás, na majitelích, ať si kupujete, co chcete, mě do toho nic není, no, ale to je jen takový jako můj poznatek, no, tak. Tak, tady už se nám to flashuje. Tak tady už nám probíhá kalibrace převodovky. Můžete strčit prošátko, jak to tam sází kvalty. No tak po včerejší opravě. Překvápko. Tak, hlásí nám to ještě porucha spoileru a tak dál, na to se ještě podíváme. Ono tam taky nízká baterka, inteligentní dobíjení u tohohle auta fakt funguje super, protože ta baterka, jak odebírá malej proud, tak si to myslí, že vlastně je nabitá, takže teďka to nabíjí 15 V, to je super, ale za chvilku to klesne třeba jako na 12,5 V. Přitom, když tam připojí normální nabíječku, tak se to nabíjí jak blázen, takže prostě takovýhle auto zase platí dvojnásobně to, že asi pravidelně měnit baterku v tom častěji, než čekat, že lehne, jo? Ale to je jedno. Můžete vidět, že autíčko už řadí 2-3 krásně, 4, předtím jezdilo na jedničku, jo? Nezařadilo to vlastně dvojku žádnou jinou rychlost. Takže oprava zdařená. Zavoláme zase majiteli, ten bude happy, protože to přijelo na odtahu. Teď to může odjet na svých, teda až přes, no je to otázka, když teďka má být plusový teploty a je to na letňáčkách, jo, takže to už je na něm, jestli se to bude chtít lajznout, protože tady s tím výkonem, špatně se na to podíváte v zatáčce a může se stát průšvih, ale to už není moje věc. Tak jo, takže zase někdy u dalšího videa.